Všem, kteří se na tom našem setkání podíleli, hlavně teda mojí ženě, která to tady připravovala. A samozřejmě, která to vlastně tak jaksi navedla, že jsme tady v tom ježovi, protože původně jsme to tady nejde, ale jsme rádi, že jsme tady všichni pohromadě, klidně nám tady možná i zapršet, ale já si myslím, že ať je pěkně, protože je pro nás připravený venku i nějaký ještě další pohoštění. Samozřejmě večer budeme tady, ale potom ten večer se tady nějak prostě rozběhne. Ještě moment, jo? Vítaj, skaute! Já už tady pronáším řeč. Ježišmarja, tak ještě pome, ještě se tak zacílosí. Takže ještě usadíme. Hlavně zdraví a stále dostáváš kritičního a dobrý nálad. Ahoj! Takže něco malého. Ano, volný zacílací tam, sedí si tam, kde to ptáme. Pan Vrba! To je nejlepší! Vy jste mě potěšili! No já už piju teď! To je hovno, už piju! Ano, to je hovno, to už teď klipíme!
Skvělá gorelka pro ještě lepšího bohatýra. Ano, starosta. Jaká je to osobnost? Obrovská. Já mám Jurku neskutečně rád, když je o generaci starší, tak je to člověk, který ostatní nabíjí neskutečně pozitivní energii. Z něho čiší člověčenství, tak jak z nikoho jiného, kterého znám. Mám moc rád. Děkuju, pane starosto Lukle. Starosto Kyjova. Musel jsem to Luboši vypít za Moniku. Zkrátka jsem potěšený, že jste tady a že to odpoledne a ten večer spolu prožijeme. A teď jsem ti díky jsem přerušil, že to byly ta moja teda a... Která to je? Já nebudu. Teď ještě to můžu Janky, a všichni, kteří se vlastně podělili, jak jestli se ještě budou. A ještě Janička, je? Takže Janička taky pojď dál, Janičko. Nesmí za věrama. Ona to má galá. Takže bavte se, popíjejte, jeste a buďte všichni šťastní. Děkuju vám. Nebo hříšníkovi, ne? Kterou hříšku světa. Nedávno zděl 45. Všaký taky. Julianka tam je zděl. Já jsem ho zděl do Kyjeva. Já jsem tu krát předevím, jo? Ale nevyhůjme to. Hejtelá tu nějaká bomba. Ne? Já ti to někde položím. Já ti to položím. Dáme to na... Dobré. A jo. Jenom se nevyhodnou. Vemparsky. Já vám to ještě přečtu, jo? Tady je psaný přání. Přeji ti, aby se z těch 60 roků neposral. Juli, ahoj, zdravím. Čau, ahoj. Julo, tak netěším. No, ale to je pohodlí a ať to se tíško dostane podat, to se nejmyslí, až mají kuště. Děkujeme, děkuju. Kula, to si, měli jste si dělat škodu. Všechno. Když chceš víno, tak se tě zásobí.